Vyberte nejhezčí akci měsíce října. Hlasujte na www.hokej.cz. Číslo 1 Josef Balej. Tanec plzeňského útočníka mezi kometami. Číslo 2 Tomáš Plíhal. Kličky jesličky v duelu o první místo. Číslo 3 Lukáš Mensator a zákrok jako podsta Dominiku Haškovi. Číslo 4 Roman Vlach. Nejhezčí podzimní chvíle trápícího se mistra. Číslo 5 Rostislav Martinek. Skvělá střela proti mateřskému klubu. Číslo 6 Marek Dialoga. Překvápko v dárkovém balení. Hlasovat můžete do úterý 11. listopadu do 12 hodin. Tři nejhezčí akce uvidíte v Buli Hokej živě. Číslo 1 Josef Balej. Číslo 2 Tomáš Plíhal. Číslo 3 Lukáš Mensator. Číslo 4 Roman Vlach. Číslo 5 Rostislav Martinek. Číslo 6 Marek Dialoga.